Dobrý den, tady je Vítě Hránek, já vás vítám dneska u kytarového videa. Není to přímo lekce, který bychom se podívali na nějaký písničky, ale bude to spíš takový video, ve kterém vám ukážu tři písničky, které teď momentálně bych se vám chtěl ukázat. Bohužel na všechny tři teď nemám čas, takže bych se vám touto cestou chtěl takhle dát na výběr, kterou z těch tří písniček byste chtěli a budu rád, když mi ji napíšete do komentářů. Já vám tady dám takhle prostě ukázky těch písniček, které by se vám teď chtěl ukázat prostě a budu rád, když mi teda napíšete. První z těch písniček se jmenuje Linkin Park Numb. Myslím, že to hodně známá písnička, moc pěkná písnička. Není nějak složitá. Když to řeknu takhle, nejsložitější je na tom to intro, protože tam budeme hrát, řekněme, trošku vydrinkávání. Není to těžký vydrinkávání, že by se nedalo zahrát, na druhou stranu je to vydrinkávání, jo? Takže to asi tak. Teď vám to kousek zahraju, právě to intro, který mi přijde jako nejsložitější na té písničce. Jo, jako nemyslím si, že by to byl nějaký nepřekonatelný problém, ale je to vydrinkávání, takže pokud jste úplně začáteční, by to vám mohlo dělat problém. Na druhou stranu, další písničku, kterou bych se vám chtěl ukázat, tak je to Coldplay Paradise, tam žádný vydrinkávání nemáme, je to čistý akordový a rytmová záležitost. Máme tady 4-5 akordů max, možná 6, nevím, prostě nějaký standardní počet, ale jsou to ty úplně základní, jako je E-mol, G-dur, C-dur, A-mol, D-dur, prostě tu ty úplně začátečnický akordy. A k tomu rytmus ten, který se naučíte do 5 minut, takže to není rozhodně nic složitýho. Já vám vlastně kousek zahraju. A tak dál. Prostě takhle by to znělo. Je to prostě klasická písnička, ve které máme akordy a rytmus. Není v tom nic složitějšího. A řekněme to nejsložitější, na druhou stranu podle mě i to, nevím jestli nejlepší, ale rozhodně nejzajímavější, Counting Stars. Písničku určitě všichni znáte a myslím, že byste se ji chtěli naučit. Právě proto vám ji takhle zařazuju do tohoto videa. Naučil jsem se ji pro vás a myslím, že se vám bude i líbit, že vám něco zahraju. Jenom bych se chtěl předeslat, že v té písničce budeme hrát jak rozložený akordy, což mi přijde jako jednoduchý, není to nic složitýho, budeme tam hrát fakt rozložený akord, není to nic složitýho. Ale co pak by bylo dobrý se naučit, je nová technika, jmenuje se palm muting a tý já se bojím, že by se vám nemusela zrovna líbit. To, co spočívá v tom, že vezmete vaši ruku, položíte ji tady buď na kobylku, nebo na konečnou část těch strun, pak jezdíte po těch strunách. Oni dostanou takový jiný zvuk a ten té písnice prostě je takový pěkný a patří do ní. Je to takový to koření té písničky, protože v té originální verzi tam máme basu, máme tam bicí a prostě máme všechny doprovodní nástroje, které podtrhnou tu písničku. Ale my tady musíme se stočit vlastně s kytarou jenom, takže tam musíme přidávat co nějaký tady těch prvků, který by to jakoby podkreslili. Takže teď vám zahraju kousek té písničky. Ale sami si udělejte obrázek podle náročnosti. Baby, I've been, losing sleep, dreaming about things that we could be. But baby, I've been, praying hard, so no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Takže to je asi takhle tej ukázce té písničky. Samozřejmě pokud to nebudeme hrát s palmutingem, nic moc se nestane. Takže určitě se tomu dá jakoby, řekněme, vyhnout, ale ten palmuting je tam hezký. Takže to je asi tak nějak všechno, co bych se vám dneska chtěl ukázat. Já budu velmi rád, když mi napíšete do komentářů, jakou z těch tří písniček by jsem pro vás měl udělat. Já se na to pak hned vrhnu. Nevím, jestli dneska, zítra, prostě v dohlední době, otázka pár dní.
Takže budu velmi rád, když mi napíšete do komentářů, kterou písničku byste chtěli. Děkuju moc. Na shledanou.